Měli jsme tu New York v podobě Liberty City, Miami co by Vice City, jak by ale v GTA vypadala Praha? Takovou otázku si položil Ondřej Svoboda, jeden z autorů parodie Pár pařmenů, a v zápětí na ní odpověděl pomocí traileru vytvořeného umělou inteligencí. Samozřejmě není perfektní, ale dává docela hezký pohled na to, jak by GTA Prague mohlo vypadat. A my se jen ptáme, Rockstare, kde to vězí? Očekáváme odpověď za následujících 94. Oficiální představení letošního Assassin's Creed tu ještě není, ale líky lítají křížem krážem. Tom Henderson třeba říká, že se hra bude vyznačovat větší brutalitou, včetně krve a useknutých hlav. Hráči upřednostňující kradmý pohyb budou moci zhasínat pochodně, schovávat se ve vysoké trávě a křoví a kdykoliv si lehnout na břicho. Tady mají vývojáři vycházet ze série Splinter Cell, tak ještě kdyby radši udělali další Splinter Cell, ale okej, no. A když už jsme u toho Japonska, oznámení PC verze Ghost of Tsushima má být na spadnutí. Nick Baker z Xbox Era je přesvědčen, že o ní tenhle týden uslyšíme. Příchod PC verze Ghost of Tsushima jde ruku v ruce s plánem Sony přinášet na počítače více svých her, a to rychleji. Kromě toho Sony chystá filmovou adaptaci Ghost of Tsushima. Teď trocha té rebelie nakonec. Ze studia Toys for Bob, které můžete znát třeba za remake trilogie Crash Bandicoot, skvělý čtvrtý díl Crashe nebo remake trilogie Spyro Reignited Trilogy, které bylo dříve absorbováno do Activisionu, aby pomáhali s Call of Duty, se stává nezávislé studio. Kvůli tomu ale Crash Team Rumble ztratí po roce svou podporu a zatím se vůbec neví, jak to bude se Spyrem a Crashem dál. Relativně podobný rebelský tah podle všeho uskutečnil i Saber Interactive. Společnost Embracer Group měla v rámci jistého splasknutí bubliny některá studia prodávat a hrstka investorů měla Saber Interactive odkoupit. Dle všeho je součástí dohody o odkoupení i problematický remake Star Wars Knights of the Old Republic. Tak uvidíme, jak tohle dopadne. Skoro, jako by mi u těchto 90 vteřin chyběla nějaká základní část. A já vím, sponzor pořadu. Čímž je dneska základní deska Asus ROG Strix B760 v bílém provedení. Deska podporuje Intel Core procesory 12. až 14. generace a disponuje i napájením pro procesor i9. Grafickou kartu lze integrovat i odjistit téměř bez problémů díky Q-Release. Disponuje podporou pro až 3 NVMe disky s pasivními chladiči a užitečná je i funkce obousměrného potlačení šumu pomocí AI. Pokud hledáte stylovou a výkonnou základní desku, pak je Asus ROG Strix B760 vaše odpověď na výkonnější počítač. Tak to je všechno, zase budeme muset chvíli počkat, abychom viděli, jak se to vše vyvrbí, a nebojte, Terka Vyhazov nedostala, i když jsem to za ní dneska vzal já. A kdo se to objeví ve čtvrtek? No, nechte se překvapit. Tenhle ten závěrečný slide si beru kulicha. Že nevíte proč? Nebo tušíte? Napište mi do komentářů, proč má Gelu tuto epizodu takto pod čepicí, a uvidíme, co to bude. Snažím se vás oblafnout? Je to jenom výplňovka? Nebo je to jenom nějaký potrhlý způsob, jak vás upozornit na naše vycházející videa? Možná ano, ale možná třeba ne.